Vážené kolegyně a kolegové, přeji všem krásné dobré ráno. Rada města Plzně schválila na svém zasedání 23.11. usnesení číslo 1113 a 1138, kterým poskytuje dvou společnostem, které provozují reklamní plochy na území města, jakési odškodné nebo slevu z nájmu. Jde o společnost VAP Euronova a Akcent SRO a obě společnosti podaly svoji žádost v souvislosti, jednoduše řečeno, s dopadem na jejich tržby v první vlně lockdownu. Nepřijde mi toto rozhodnutí jako spravedlivé a koncepční. Pokud bychom odškodňovali a poskytovali finanční dary nebo slevy z nájmu na základě parametrů velmi dobře koncipované plzeňské korovinované dvanáctky, tak s tím samozřejmě bych souhlasil. Ovšem tady o provozovatelích reklamních ploch není nikde ani slovo. Vytváří to určitou nejistotu, pocit nespravedlnosti, nerovnosti. Já samozřejmě vím, že se nejedná o nějaké závratné částky z pohledu kasy města Plzně, ale je to jakýsi signál, který je vyslaný plzeňákům a všem těm hospodským a živnostníkům, maloobchodníkům, kteří už jsou na pokraji svých sil. Navíc finanční komise to schválení tohoto daru ani nedoporučila. Dobrým dojmem nepůsobí ani fakt, že vlastník jedné z těchto firem je člen oblastní rady ODS. Já nevidím problém na straně oněch firem, kteří si zažádali, na to mají jistě právo, ale na straně vaší, že jste toto schválili. Rád bych se zeptal, jestli můžete mne a plzeňákům nějakým způsobem rozumně odůvodnit a vysvětlit, proč město odškodňuje reklamní agentury a právě tyto dvě reklamní agentury. Děkuji. Tak, děkuji za přednesení dotazu. Chce reagovat pan radní Šlouf, takže pane radní, prosím, máte slovo. Slovo, pane primátore. Pane Stupel, já tady nejsem předkladatel tohoto usnesení, nicméně jako autor koronavirové dvanáctky se k tomu musím vyjádřit. My v podstatě nerozlišujeme toho, jestli je někdo člen ODS nebo není člen ODS. My rozlišujeme to, zdali má nějakým způsobem nájemní vztah k městu Plzni, což to v případě samozřejmě je, a rozlišujeme to, zdali se ho nějakým způsobem, nebo posuzujeme to, jestli se daného žadatele, ať je to kdokoliv, mohla nějakým způsobem dotknout koronavirová krize nebo nemohla. A hovořím zde jako předseda majetkové komise, na které to samozřejmě bylo projednáváno. Ta žádost byla původně na 100% odpuštění nájemného. Majetková komise po nějaké debatě, v podstatě, když to shrnu jednoduše, většinově zaujala ten úzus, že společnost byla dotčena koronavirovou krizí, společnost má nájemní smlouvu městem Plzní, ale nepovažujeme za její újmu to, že bychom odpustili 100% a domluvili jsme se na určitém kompromisu, který následně doputoval do rady města z majetkové komise, tak, že této společnosti odpustíme 50% požadované částky. V podstatě takto by to mělo doputovat i do zastupitelstva města, protože, jestli si to dobře pamatuju, jedna částka byla 20 tisíc, to přináleží pouze radě, ale druhá částka byla 150 tisíc a to už náleží zastupitelstvu města Plzně. Takže očekávám, že k tomuto bodu bude debata, až příslušný člen rady předloží do zastupitelstva města Plzně tento materiál. Ale teď jsem se vyjádřil jako autor koronavirové dvanáctky a jako předseda majetkové komise k tomu, jak projednávání tohoto materiálu probíhal. Tak děkuji panu radnímu Šloufovi. Pokračovat určitě budeme v další debatě. Nyní má slovo pan zastupitel Bosák. Pane zastupiteli, prosím. Díky. Dobré ráno. Já k tomu chci uvést k bodu, který právě, nebo k tématu, které tady otevřel kolega Kůz. A trošku budu odpovídat i na to, co zaznělo. Myslím si, že v případě opatření, jako jsou tyto slevy,
různé dotace podnikatelům, se vždycky sleduje veřejný zájem. A já si myslím, že v případě, když se snažíme zachránit provozovny na území města, jako jsou restaurace, kadeřnictví a podobně, kde slevy dáváme, tak sledujeme ten veřejný zájem toho, aby v městě zůstal život, aby tam fungovaly služby pro občany. U reklamních billboardů, kde se vlastně zároveň snažíme i nějakým způsobem regulovat vizuální smog, tak já ten veřejný zájem úplně nevidím, nebo myslím si, že v tomto máme trošičku teda rozpor, jestliže na jedné straně regulujeme billboardy, ale potom stimulujeme ten samý segment trhu dotacemi. Potom, jestli můžu poprosit pracovníky Sitky, aby promítli slide 1, protože k té osobě, nebo řekněme k té společnosti, o které jsme tady hovořili, tak ta billboardová společnost je součástí určitého holdingu a je tady několik společností, které všechny mají jednu spojující osobu, a to je osoba majitele, částečného v některém případě, pana Radka Nováka, který je členem ODS a jejich orgánů. Je zároveň členem kontrolních výborů, jak tady, tak na 4. městském obvodě. A toto nás vyprovokovalo, tato žádost o slevu nás vyprovokovala k tomu, že jsme si skutečně udělali analýzu, podívali jsme se do registru smluv, na smlouvy, které jsou k dispozici, zveřejněné v letech 18, 19 a části 20. A zjistili jsme, že mezi společnostmi vlastněnými městem, obvody a obvody, tak se ta suma obchodu pohybuje kolem 29 milionů. Takže, a jsou tam i dotace na různé akce a tak dále. To znamená, já nevidím jako tedy tyto firmy z tohoto holdingu, jako, že nějakým způsobem trpí. A skoro mi to připadá, a je to jenom můj dojem, že ten vliv na to rozhodování, tato osoba na rozhodování orgánů města, možná má trošičku nadstandardní a proto takovéto množství smluv v takovémto objemu je schopný navazovat. To znamená, já si myslím, že bychom nemuseli cítit až tak velikou lítost nebo soucit, co se týče těch billboardů. Myslím si, že bychom takovéto úlevy neměli takovýmto subjektům poskytovat. Děkuji. Tak děkuji panu zastupiteli Vosákovi. Avizoval pan radní Šlouf, že chce hned reagovat, takže poprosím pane radní o reakci. Děkuji, pane primátore, za slovo. Já si tady určitě nebudu hrát na advokáta pana Nováka, ale chci říct jednu věc. My jsme se ke všem žadatelům, bez ohledu na to, jak se jmenují, v jaké jsou straně, jaké mají postavení, snažili chovat stejně. To znamená nediskriminačně. A pokud si vezmete i další usnesení rady, tak zjistíte, že obdobných žádostí bylo asi 5 od jiných subjektů a všem jsme vyhověli podobným způsobem. A to byly štíty na, nebo billboardy na štítek našich domů a podobně, ať to byla benzínová pumpa Shell a tak dál. Takže znova říkám, nejsem advokát pana Nováka, nicméně snažím se, a myslím, že, že to samé mohu říct i o mých kolezích, když rada města Plzně rozhoduje, tak ve všech případech stejně a nediskriminačně, bez ohledu na to, kdo je žadatel. A myslím si, že to by při rozhodování orgánu města mělo platit vždy. Mm-hmm. Děkuju. Chce reagovat pan náměstek Vozobule ještě. Pane náměstku, prosím. Děkuju za slovo, pane primátore. Gratuluju k vynikající analytické práci. Nicméně k tomu samotnému materiálu, o kterém mluvíte, tak NEP, tedy rada města Plzně, svým většinovým rozhodnutím postoupila dál ten materiál a já jsem v tomto kontextu předkladatelem toho materiálu do zastupitelstva, tak vám jenom mohu informovat, že ten materiál nakonec předložím na to příští zastupitelstvo, které by mělo proběhnout tuším 7. února, prostě, to znamená první zastupitelstvo příští rok. My jsme tam ještě něco kontrolovali, v zásadě jakým způsobem to může být vypořádáváno. A nechtěl jsem takto, řekněme, diskutovaný materiál předkládat na stůl, takže budete mít možnost se s ním potom v dostatečném předstihu seznámit, až bude navěšen. Děkuju. Já jsem si tady před sebou otevřel ten plzeňský balíček, tu 12. Jediné možné ustanovení,
které by bylo možné aplikovat na tento případ, je to první. A tam se hovoří o pronájmu nebytových prostor ve vlastnictví města Plzně. Dále je tam zmiňováno nájemci v městských nemovitostech. Ať se pokouším o jakoukoliv interpretaci, tak si pořád myslím, že plochy reklamní nejsou ani nemovitost, ani součást nemovitosti, ani příslušenství nemovitosti, ani nebytové prostory. A právě proto si myslím pravý opak, že toto rozhodnutí vytváří nerovnost a musíme taky brát v úvahu určité očekávání. A já se domnívám, že by to asi ani mnoho žadatelů potenciálních nenapadlo, když si přečtou to ustanovení číslo 1 té dvanáctky, nebo to opatření číslo 1 té dvanáctky. To je můj názor. Dobře, děkuji. Pan radní Šlouf chce reagovat obratem. Pane radní, prosím. Já samozřejmě nejsem právník, ale cílem koronavirové dvanáctky bylo dát kompenzace těm, kteří mají městem nájemní smlouvy na nebytové prostory nebo nemovitý majetek. V tomto případě se jedná o pozemek, což je nemovitý majetek, a říkám znovu, stejně jako společnosti Euronova jsme i nájemní smlouvy na nemovitý majetek, čili pozemky, odpustili nebo z části odpustili jiným společnostem. V podstatě cílem té koronavirové dvanáctky bylo těm, kteří mají nějaký nájemní vztah obecně směrem k městě Plzni, poskytnout kompenzace tak, aby to neblahé období přežili a v podstatě neplatili nájmy nebo neplatili plné nájmy tam, kde nemohou z důvodu koronavirové krize a rozhodnutí státu, které já samozřejmě nespochybňuji, nemohou svoje činnosti provozovat. Čili zde je nájemní smlouva na pozemek, na nemovitý majetek, na kterém on provozuje nějakou činnost, a ta díky koronavirové krizi byla stížena, tak jako je to i u jiných. Proto jsme přistoupili k částečné kompenzaci výše 50%, nikoliv 100%, jak bylo požadováno. Tak děkuju. Další je přihlášen v rozpravě pan zastupitel Bosák. Pane zastupiteli, prosím. Tak dobrý, díky. Děkuji. No, já bych k tomu uvedl, že asi zřejmě teda tím pádem ta dvanáctka byla špatně sformulovaná, jestli to teda z toho mělo vyplynout, protože tady kolega Kůz jako právník, když to četl, tak z toho takový závěr neudělal. Nicméně ještě k té věci týkající se společností billboardových, jestli všichni dobře víme, že letos právě byl rok volební, to znamená, billboardové společnosti si chtějí argumentovat tím, že měli propad obratu, si myslím, že to není úplně pravda, protože pokud víme, tak těch billboardů letos bylo poměrně dost a právě kvůli volbám, takže si myslím, že si billboardové společnosti naopak letos vydělali.